Jsem dneska u docela trošku smutného videa na začátku. Dneska to bude video o Grow Gardenu. Jo, jsem tady na svém privatu. No a mám právě jednu špatnou zprávu. Asi víte, jak jsme pozývali na server, tak se stala jedna věc. Nám se ten server smazal. Ano, je to docela smutná zpráva, ale věřím, že nikdy na něj nezapomenu. Takže ten, kdo se chtěl joinout, děkuji, že byste se joinout, ale teď už to nepůjde. Takže všichni W pro ten server. Zasloužil si to. Nevím, proč nám to Mojang udělal, ale asi jo. Nevím, proč to udělal. No jinak, teďka začínám takovou šťastnou verzi. Ne, dneska toto bude video o Grow Gardenu. Budeme tady různé věci dělat a pokusíme se nějak. Každopádně, asi jste si všimli, že jsem změnil avatar na pingvina, jo. A dneska tu Hrašek se mnou není, protože ten si šel za Steel Brain. Nevím proč, ale za mě obě hry jsou docela dobré. Nechci se hádat proti Steel Brain, ale prostě to jsou obě hry dobré. Každopádně, já jsem tady zahradě si udělal sprinkler metodu na Giant Pineapple plus na ty Evo Pumpkiny, které byly tento update. Jo. Tady vidíte krásně. Zlaté a na to si prostě nazbíráme mutace. Každopádně, jaké pety vám chci dát za giveaway? Giveaway bude soutěž o... No, nebudu dát soutěž, prostě dám giveaway. Kdo chce má tuto offer za Mega Jackalopa, nemá žádnou mutaci, má prostě 14 kg. Nemá žádnou mutaci, takže pokud má někdo offer, napište samozřejmě do komentáře, možná, že bude pro komentáře. Jinak za chvilku vám napíšu moje jméno, nebo vám ho ukážu. Takže pokud má toto někdo za offer, tak samozřejmě napište, se nepřidejte. No. A kdyby se měl zapad komentáře, tak to napište komentář, co máte za offer. A taky byste mohli napsat, že budu server. No. Takže tohle nemá žádnou mutaci, takže kdyby to dostalo mutaci Mega, tak je to totálně velké, takže kdo to chce, tak si to může vytradit se mnou. A takže dneska bude video o tom, že dneska zkusím vyplnit pád až po Silver Dragonfly. Bude to docela těžký, ale myslím, že to zvládnu. Takže budeme si spolu toho povídat. Každopádně taky by vás pak vyjde potom video o eventech, které jsou dneska v Grow Gardenu. Chubby Chipmunk event. Ten Chubby Chipmunk event by měl být snad ten nejhezčí, protože má tam být chinchilla, tu bych chtěl docela, ale hlavně bych chtěl ten strom Falbu. On tam totiž bude v té čestce jedna. A no nic, já už jdu teda začínat sbírat, si jdu vzít harvestu a jdeme na to. Harvestu tady, takže jdeme sbírat. Ale bylo by fakt skvělý, kdyby někdo No, pokud byste chtěli být se mnou ve videu a dát mi nějaké věci, můžete. Je to na vás. Já budu akceptovat vaše věci a nemusíte dávat nic, mně je to jedno, hlavně, že budeme spolu. Můžete se teda se mnou teda
spojit, můžete se se mnou na mě připojit, teď vám tady ukážu moje jméno, tady ho máte. Tak, čtěte. Už si to píšete, doufám. Dobrá. Takže už to máte velmi napsaný. Pak k konci videa ještě jednou vám to ukážu. A taky se možná potkám s hráčkem Grugarden. Jednou. Uvidíme. No, on prej, že má radši Steel Brain, takže jako, já se nechci úplně bouřit, ale jako tí, co mají radí Steel Brain, tak jako nechci se proti ním bouřit. To prostě, obě hry jsou prostě fajn. Prostě tam čorkář, jsi v Grogranci v klidu, máš pohodku, no. Každopádně, jaký máme teď level? 2000, no, to je docela dobrý. Takže to nevím, jestli dám, ale chtěl bych tu Silver Dragonfly. Pak bude Mizuchi, má tu multitrack, ta jako je bomba. To je bomba. Teď pozbírám všechny komponenty. Manga i no, jakože kdyby jako teď hrál Grugarden, no, a můj prostě nejvíc třecí pet, kterého bych chtěl nejvíc, tak je prostě Rakun, to chce snad každý. Disco bych chtěl nejvíc, ale kdyby mi to někdo dal, tak dostane W a ještě k tomu by mohli se mnou natáčet, takže bylo by to celkem fajn. Takže by mohl se mnou natáčet videjka s hráškem, mohlo by se to s náma být. No a tak kdyby vydal Rakuna, tak to bude trošku stejně, ale se to trošku změní, protože budeš moct i v týmu psát. No, to bude moc psát jakoby toho, u klasického prostě, že mi dáš diskový. Ne, já vzal G, Join by Necon. Jako kdyby mi dal někdo restrikci, tak já to už byste kámo mohli být na pořád na videuka. A taky kdyby měl křídky, tak by mohl něco být, no. Ale, co to tady máme? Co nového? Whatever. Possible River. To bylo, kolik bylo to všechno? Každopádně ten čabíček mám event by měl být bez nasítějících mangama. Určitě. Činčila, tvrdě činčila. To ještě to ale když návím, tak to pak dozvíme. Takže to. Začíná ve 3 hodiny to event. Na hodinu natáčení. Dva týry bychom mohli dát a pak bychom mohli video, protože času mám to tak chci hráška přemluvit, že si vyšel návrat. Hrášek ten hezký jo, odkází. Ke konci videa vám ukážu, že hezký brain. Nevím, jakoby, co si myslíte víc, je lepší? To počítá Plants vs. Brain. Wow, šok, to bylo by kdyby to padlo sem. Event všechny. To bude podle mě na Event vstupu. Tak. Koupím si další harvesty. No jak si můžete, tak nemám moc peněz, mám docela chudý.
Já vím, musela jsem to fakt zrušit. Tak fakt to chtěl rakuna. Jenom jsem mu měl, že to bylo napříčení. Pak to vypadá to. Ještě protože tak co, jak na tom Evo Pumpkinu? Cíkl tam blesk? Ne. Koko, to je tak obří. Ach jo, no nebylo. Ale je to docela škoda. Má být šok mutace. No, já si jste všimli, že jsem nějaký smutný, no, jsem vám říkal na začátku, že se nám prostě smazal náš Minecraftový server. A strašně mě to rozesmutnilo, když mi to řekl hráč. A měli jsme tam 4 hry, pro 3 písmena a takhle to už jak pokazil. Bože můj! Ko napadlo, bože. No, za 4 hodinky máme update. Je skvělý. Tak se společně podíváme. Budeme taky natáčet společně ještě s jedním kamarádem, to je Kuba. Nevím, jestli on zrovna bude chtít, a měl by údajně, chce být na eventech, takže možná, že pak se tam objeví. Kuba je vlastně můj kamarád, který taky jednou natáčel se mnou, jenže to se nevědělo. Já měl dost kávu, že se mi to pomazalo. Nevím sakra, proč? Ty to byl hodně kokonot teda. No, mám 11. tier, no není to úplně velký jako počet, ale dá se. No, kdybyste chtěli tutoriál, jak to postavit, tak napište do komentářů tuto krásnou loď, kterou postavil. Já trošku takovať, no ale je to krásné, se mi to líbí v zahradě. Tak, grapple si pozbírám. No. Co si myslíte? Mám mu zkusit zavolat Hráškovi? Myslíte, že to vyjde? Počkejte, já mu zkusím, jo. Tak počkejte. Když už tak volám. GG, nepřijal. Teď mu napíšu. No, nepřijato, no tak to je pak skvělý. Já jsem mu napsal, že natáčím, tak joine. Ale... No, mám už 14 bodů, docela skvělé. Se už blížíme k dalšímu týru, a to je favoritu. A Silver Dragonfly je na 40. týru. Tady je multitrap, no. Nevím, jestli to získám, ale byl by rád. Byl by docela velký zázrak. Dragonfly mi dala Gold Giant Pineapple. Super, počka. Nepotřebuji, protože bez tak mi to dala na to málo. No, lidi, já si myslím, že pro tohleto video bylo vše. Pak jsme dali tak jenom po 15, myslím, že vás to moc to video nebavilo, já vím. Za chvilku vám ukážu, teda to moje jméno. A takže Hrášek ani on se ani neozve, GG. A my se vidíme někdy, pokud budete chtít. Čus. A tady ještě máte jméno. Tak a na rychlovku vám takhle ukážu Hrášek, co dělá.
Ten je tady. Samíko Brubíko. Nevím, co on sakra dělá, ale hraje Steve Brainot. Fakt skvělý. Tak jo, se vidíme a čaute.